Já jsem... To jsem já. Já jsem se ozývala na ten inzerát. Ano, já jsem ten agent. Jak máme tady schůzku. Dobrý den. Super, dobrý den. Jste stydlivá? Tak ne úplně, ale jako... Ptám se kvůli třeba... Některé přehlídky se chodějí Jako je spodní ve prádlo. spodním prádle a takhle. Tak takže jsme se domluvili. A samozřejmě honoráře jsou super, ale jelikož teda každá modelka nějak začíná, takže jako musela byste si taky projít tím jako míň honorovaný a takhle, což jako třeba to focení začíná nějak na 15 stovkách za den, ale pak byste se třeba mohla dostat i na 20 000 za den. To je dobrý. Tak to Kdo vám to poradil tohle? To jste jako viděla někde nebo na internetu? No, to jsem našla na internetu, na anonci. Inzerát. Máte přítele? Nemám přítele. Nemám. Teď jsem se zrovna s ním rozešla. Ptám se kvůli tomu, že To smutný. moje zkušenosti se zelenýma modelkama jsou velice špatný. Fakt jo. No to já nemám přítele. Většinou ty modely, jako ty drahé polovičky od těch modelek pak hrozně žárlej a tak dále. Vy jste mladá, hezká, kdybyste se chytla. To já jsem úplně bez závazků. Kdybyste se chytla, tak třeba byste mohla i lítat hodně do zahraničí, hodně se lítat do Itálie, do Milána a pak ty přítelové to nekoušou. To bylo skvělé. Ale to je jako daleká budoucnost. Jo. Čemu všemu jakoby se v modelingu teda věnujete? Úplně všemu. Úplně všemu. Dalo by se říct, jako myslím samozřejmě přehlídky, focení, spodní prádla, reklamy. Teďka to myslím úplně vážně. Tak bych vám nabít víc. Co mám za to? 2000. To je furt málo. No počkej, málo. Jak vy můžete vědět, kolik je za to a kolik byste chtěla? No, já mám jenom eura. Jo? Já mám jenom eura, ale eura jsou hezký. dal bych vám 100 euro. 100 jo. Jo. Já nevím. A to jako tady. Nehodí se vám to? No tady. To ne. To určitě ne. Tak počkejte. Ještě tady. No, tak ne. A kdyby to bylo jinde? Tak možná. Ale musel by tam být. Nikdo by tam nesměl být. Nikdo tam nebude. Jenom já a vy. Jo. Tak počkej. Takže? Tak já nevím. Mám ti něco ukázat, jo? Já už jsem ti prachy dal. Jo, já se stydím docela. Nabídka je za 400 euro. Ukaž mi to, já se to musím podívat. Vidíš, chytni si to. Jo. No a teda co vlastně v té nabídce jako ještě je, bych potřebovala vědět. To by to nedochází ještě. Co myslíš? No to ne, že jo. Ale 400 jako Eček, to je sice hezký, ale 100 si dostala, takže bys měla dneska 500 Eček. Víš, co jsem o tobě chtěl? Nevím. Dej mi ruku.